Pijete doufám nějaké česnekové víno. Ano, chcete ochutnat? Teďka pracuju až potom. Potom ho koštuju. Ne, to je čistý. Já vás zdravím. Dobrý, a taky vás zdravím. Jsme tady zás. Jsem zás na návštěva. Děkuji vám moc krát. Jde o to, že jak si musím jít na chutná to česnekové víno. Vynikající na sjednocení dechu akorát. A jinak, česneková zmrzlina ještě lepší, česneková slivovica fantastická. Děkuju, děkuju. A zdravíme.